Salut tout le monde, je suis Marquette et c'est si bon de vous revoir. Ah, j'apprends le français tous les jours depuis plus d'un an et dans cette vidéo, je vais vous montrer ce que j'ai appris et que a changé dans mes études. C'est parti! Francouzsky jsem se začala učit na začátku ledna 2022 a teď, když tohle video natáčím, je leden 2023. A já nevynechala jediný den. Každý den jsem si udělala na francouzštinu alespoň pár minut. Měla jsem skvělé dny, dobré dny, ucházející dny, ale i dny na draka a taky jsem musela překonat jednu hrozně nepříjemnou vleklou krizi. Hello! A jelikož moje práce zahrnuje neustále sezení u počítače, tak jsem si říkala, že vás vezmu sebou dneska na procházku a popovídám vám trochu o tom, jak jsem na tom s francouzštinou po roce učení. A kam jsem se dostala, na jaké úrovni momentálně jsem, jak vypadá teďka moje rutina, jak se učím a co chystám do budoucna. Takže pojďme na to. Jak jsem na tom po roce učení? Já si myslím, že jsem ušla docela velký kus cesty, i když mám pořád pocit, že toho moc neumím. Ale řekla bych, že to asi máme takhle všichni. A protože my máme tu tendenci pořád koukat na to, co je ještě před námi. Na tu netolik pozitivní zprávu. Čili co všechno ještě neumíme. Místo toho, abychom koukali na tu pozitivnější stránku věci. Co všechno jsme se už naučili. A já musím říct, že jsem se toho za ten rok učení naučila docela hodně. A když se opravdu podívám na to, co umím oproti tomu, co jsem uměla na začátku, což bylo v podstatě nic. Takže, já se omlouvám, tady hrozný bahno. Takže jsem spokojená s tím, kam jsem došla. A teď je tady pro jistotu zase let. No, každopádně, a na jaké úrovni momentálně jsem? Já bych to viděla tak na A2 a zhruba jsem pořád ještě začátečník, vidím se pořád jako začátečník, ale už nejsem úplný začátečník. Už něco umím, už mám základy gramatiky a mám docela slušnou slovní zásobu. Takže A2 si myslím za ten rok je docela slušný výsledek. A já se navíc učím docela v takovém poklidném tempu, to znamená nespěchám, neučím se třeba 2 hodiny denně. Fakt někdy se učím třeba jenom těch 10-15 minut, někdy trochu víc, ale zkrátka jsem to pojela tak jakoby a více pohodověji. Takže rok učení a každý den kolem 15 minut úroveň A2 si myslím, že je super výsledek. A co je nejdůležitější a pro mě asi taková nejlepší zpráva je, že jsem přestala být věčným začátečníkem. Už se nepovažuji za věčného začátečníka. Učím se rok v kuse. Překonala jsem jednu velkou krizi, kde spousta lidí to vzdá. A pokračuju v učení a pokračovat budu. Nevidím důvod, proč bych měla s tím teďka seknout. A jak se učím teď? Jak se učím teď oproti tomu začátku? A pokud sledujete můj Instagram nebo můj Facebook, tak víte, že někdy ke konci listopadu jsem dokončila ten online kurz pro začátečníky a French Uncovered, takže došla jsem na úplný jeho konec. A od té doby se učím tak trochu jinak. A ke konci toho kurzu už jsem totiž měla pocit, že potřebuji nějakou změnu. A tohle asi znáte každý. A tohle asi zná každý z vás, kdo se učí s nějakým kurzem několik měsíců v kuse. Ty lekce totiž jsou postavené na určitém principu, který se pořád opakuje. Takže po nějaké době už se vám to začne trochu zajídat, jak je to pořád repetitivní, stejné. Nebo já to tak aspoň mám. A ke konci toho kurzu už jsem cítila, že už, jak se to pořád opakuje, že už mě to ani tak trochu nemotivuje nebo nebaví. Takže jsem spěchala s tím, abych ten kurz dokončila co nejrychleji. A tady se ukázala jedna taková věc. A to je taková nejčastější past v učení se cizího jazyka.
My totiž vždycky nějak a z nějakého důvodu spadneme do té pasti, kdy se začínáme soustředit pouze na gramatiku a slovní zásobu. A máme pocit, že se toho učíme hodně. A taky máme pocit, že když známe hodně gramatiky a slovní zásoby, tak potom to mluvení a poslech přijde samo, protože přece se učíme každý den, něco pro to děláme. Jenže to je obrovská chyba lávky a takhle to fakt nefunguje. A já jsem se o tom přesvědčila taky, takže je docela paradoxní, že jsem to já, kdo vám to pořád otlouká o hlavu a přitom se to stalo mně, to stejné. Takže jak jsem na konci spěchala s tím kurzem, abych ho dokončila, tak jsem pořád mlela jenom slovní zásobu, gramatiku a na mluvení a poslech už jsem tak trochu, nechci říct kašlala, ale šlo to prostě na vedlejší kolej. A na konci toho kurzu jsem si uvědomila, že se to v těch mých dovednostech a mluvení, poslechu odrazilo. Takže mluvení a nic moc a poslech, radši nebudu ani mluvit, ten francouzský poslech je fakt těžký. A po dokončení toho kurzu jsem tedy měla jasný cíl. Přestat se učit o francouzštině, to znamená přestat se soustředit tolik na tu gramatiku a slovní zásobu a začít se učit francouzsky, to znamená začít se soustředit na to mluvení a poslech především. Takže cílit na ty dovednosti. A prosinec pro mě znamenal takové hodně experimentování, kdy jsem fakt hledala, jak se budu od té doby učit, co vlastně, jak bude vypadat ta moje nová rutina učení. A najela jsem na takový systém učení, vytvořila jsem si takovou rutinu, které říkám freestyle, čili volný styl. A on to skutečně je takový volný styl, protože nenásleduju žádný kurz, žádné logicky řazené lekce, nic takového, žádná poslovnost tam není, je to prostě volný styl, kdy já se obklopuju francouzštinou a vybírám si to, co si chci učit. Takže to moje učení momentálně vypadá takhle. Každý den se učím novou slovní zásobu a opakuju si tu starou na memrise. To pořád zůstává. Momentálně tam mám něco okolo 2400 slov, slovních spojení celých vět. Takže si myslím, že mi ta kolekce krásně narůstá. Dál každý den se učím francouzsky na Instagramu. Začala jsem sledovat ohromné množství francouzských rodilých mluvčích lektorů francouzštiny a také českých lektorů francouzštiny. Takže každý den na tom Instagramu je spousta videí, spousta reelů, spousta příspěvků o francouzštině a já si z toho vždycky jenom vyberu to, co mě zajímá a co se chci momentálně naučit. A takhle mi krásně narůstá slovní zásoba a schopnost, o čem vlastně jsem schopná mluvit. To, co mě zaujme, si vždycky dávám do memrise, takže to nezapomenu, vždycky se mi to vrací v tom opakování na memrise. A tím pádem, když takhle poslouchám každý den rodilé mluvčí, tak si trénuju i ten poslech. Takže to je druhá část každého mého dne. A třetí část je samomluva. Takže mluvím si sama pro sebe takhle průběžně během dne. Zatím nejsem na úrovni francouzštiny, že bych dokázala mluvit třeba 15 minut v kuse na nějaké téma. Takže to moje samomluvení probíhá tak, že když mě třeba během dne něco napadne, nebo si něco pomyslím, tak se zarazím a řeknu si, aha, já bych tohle mohla nebo zvládla říct francouzsky a zkusím si to nahlas říct. A abych vám dala nějaký příklad, tak teď jsem třeba venku a napadá mě, dneska je šedivo, dneska je zamračeno pod mrakem. Tak si řeknu, il fait gris aujourd'hui. Řeknu si, dneska je zima. Jsem ráda, že mám teplé oblečení. Il fait froid aujourd'hui. Je suis content que je porte des vêtements chauds. Můžu si říct třeba právě teď pracuju venku.
Je suis en train de travailler dehors. Ale obvykle pracuju doma. Mais très souvent, je travaille à la maison. A takhle vlastně cokoliv mě napadne, si můžu zkusit říct. Pak jsou určitě situace, kdy nevím, jak to říct. A tady přijde na řadu můj zápisníček, což je novinka v mém učení. Já se omlouvám zase lidi. Já tohle úplně nedávám a natáčení videí na veřejnosti, kde mě někdo může slyšet, jak mluvím do mobilu. Každopádně pojďme se vrátit k tomu zápisníčku. Do toho zápisníčku si zapisuju veškerou slovní zásobu, třeba z toho Instagramu, která mě zaujme, tu, kterou bych se chtěla naučit. A taky si tam zapisuju všechno to, co ještě neumím říct a co bych chtěla potom si dohledat. A všecko z toho zápisníku si potom hážu na Memrise. Takže takhle mi krásně narůstá relevantní slovní zásoba, tedy ta slovní zásoba, která se konkrétně mně hodí a kterou konkrétně já chci umět a kterou konkrétně já využiju. Takže to je a v podstatě, jak se učím. Mám tam a Memrise, mám tam Instagram, mám tam samomluvu. To dělám každý den. No a potom je to opravdu takový freestyle. Co, na co mám náladu. Pokud mám energii, tak třeba a pokračuju ve čtení povídek ve francouzštině. A taky jsem zkoukla celé tři série Emily in Paris. To se taky počítá, tam mluví francouzsky. De l'heure. De l'heure. De l'heure. De l'heure. De l'heure. De l'heure. I don't think that's the account for you. Takže je to takový můj freestyle a volný styl a zatím mi to momentálně velice vyhovuje. No a co do budoucna? A až dočtu tu knížku povídek pro začátečníky French Stories for Beginners od Ollieho Richardse a Richarda Simcota, tak bych se chtěla pustit do Harryho Pottera. A teďka už na ostro do skutečné knížky ve francouzštině. A ona, ta knížka povídek a French Stories for Beginners, je fajn, ale třeba mě konkrétně úplně nebaví ty jednoduché příběhy. Mě to zkrátka nebaví číst. Je na tom fajn, že tomu rozumím, aniž bych musela hledat tisíc slovíček, ale zkrátka mě nic nenutí se k tomu vracet a pokračovat ve čtení, takže to jde teďka tak docela jakoby pomalu. Ale až to dočtu, tak se chci vrhnout na Harryho. Původně jsem měla v plánu začít čtyřkou, kterou jsem si koupila před lety ve Štrasburku, ale teď mi došlo, že asi bude lepší začít s tou jedničkou, vzít to hezky po pořadě, dokud si nepřečtu celou tu sérii, protože ta slovní zásoba a vůbec ten styl a psaní je tam mnoho jednodušší, protože je to v podstatě pro od 11 let, pro čtenáře od 11 let, takže bude i pro mě jednodušší začít číst tam. No a hodlám zatím pokračovat v tom svém volném stylu učení. A tady se dostávám k tipu, který pro vás mám v tomhle videu. Pokud máte pocit, že se v angličtině nikam neposouváte, že jste pořád na místě, ať už děláte, co děláte, nebojte se něco změnit. Dnes a denně vidím, že lidi, kterým něco nefunguje, a kteří jsou pořád na jednom místě, neposouvají se nikam, tak nikdy nic nezmění, pořád dělají to stejné dokola. A potom si udělají takové rovnítko mezi těmi jejich výsledky a sebou samým. To znamená, spousta lidí si pak řekne, aha, takže je to asi vlastně moje chyba. A já nemám na to ten talent, nebo nemám na to buňky, nemám na to moc času, proto mi to vlastně nejde. Věnuju tomu třeba jenom 10 minut denně, to není dost. A kdybych mohl teďka někam odjet do zahraničí a tam třeba rok žít, tak by to šlo snadněji. Ale ono to není vámi. Ono to vůbec není ve vás. Z mojí zkušenosti je to vždycky o tom, jak se učíte. Každý z nás má vrozené naučit se nějaký jazyk. Ale to, jak se učíme, hodně ovlivňuje ty naše výsledky. Takže pokud vám něco teďka nejde, nebo jste se zasekli na místě, není to vámi, je to tím, jak se učíte. Zkuste se zamyslet, čím by to mohlo být. Pokud vám nejde mluvení a poslech, jako třeba mě, není to třeba tím, že neposloucháte málo, netrénujete mluvení. A to, že identifikujete ten problém, vám potom pomůže
ten problém začít řešit, něco s tím dělat. A to je ohromný posun kupředu. Je skvělé být samoukem, tak toho využijte naplno. Jen vy nejlépe víte, co vám vyhovuje, co vám nevyhovuje. A nebojte se změnit to, co vám nefunguje, za to, co vám fungovat bude. Ach jo, tady se nedá pracovat, že jo, pane Same? No nic, pojďme to video uzavřít. A dejte mi vidět do komentářů, jak jste na tom s angličtinou, co jste se všechno už naučili, pochvalte se v komentářích, na to určitě nezapomeňte. A taky mi dejte vidět, s čím se momentálně perete, nebo pokud máte nějaké tipy pro mě, nebo pro ostatní, které se vám třeba osvědčily. Tak jo, já se na vás budu těšit v nějakém z dalších vlogů. Jo a dejte mi také do komentářů vědět, pokud by vás třeba ohledně mého učení se francouzštiny zajímalo něco konkrétního. See ya! Salut!